před nimi. Trojice, která teď dostává gól od Vitase. Své území, což teď nepotvrdili, a František Lukeš. Tadáš Svoboda obešel Jelínka a skóruje v čase 57. Chtěl hrát s číslem. Těsně vedle Martin Eret, Petr Eret dává první branku zápasu. Ček Lukeš nabral velkou rychlost, přihrával před branku, kde byl Viktor Hýbl, ale tomu se už nepodařilo zakončit. Ale našel pásmu po pravé straně, přechází před branku Petr Eret, jeho pokus a je to gól! Kazil možná gólovou střelu soupeře a tohle to je branka přes... Modré vrací Svobodovi, ten si sjíždí na kruh a je to Lukešova teď! Piráti otevírají. Svoboda, Hýbl, 2-0 pro Piráty! Čas před brankou, osamocený Remeš a Chrpa po jeho přidávce zvyšuje na 3-0. Velkotouč dává ho Svobodovi sice pod brusle, ale Svoboda zavěsil v čase 45.